přišel z milování hůř než z roboty. Máme 4 děti, které postupují do toho a jedním z nich je Tereza Kousová. Tak se nám tak máme prvního postupujícího, teď budeme mít druhého postupujícího. To bude kdo? Tak, Novenko Jan. Tak další, Jura Herkomerová. A dalším postupujícím je Matyáš Prorok. Já jsem takhle nakonec ještě